Po úvodním neplodném náporu Sparty šli do vedení jihlavští vojáci. Přehráli obranu Sparty i Šindela a Rusnák mířil přesně. 1-0. Ve druhé třetině začala Sparta bleskově. Po 30 sekundách hry golfákem ze vzduchu srovnal Volek. V páté minutě našel Kastner Gudase na modré a ten bombou poslal Spartu do vedení. V 17. minutě dostal Černý přesný pas a jeho blafák neměl chybu. 3-1. Definitivní odpor vojáků zlomil ve třetí třetině solem od vlastní modré Volek. Svoboda jeho dělovku neudržel. 4-1. Vítězství Sparty korunoval v přesilovce Doležal, takže Sparta Dukla Jihlava 5-1.